Model SISu se už sice nevyrábí, ale dá se sehnat jeho low-endová verze Cold Steel. Taková čínská kopie, kterou si dělá výrobce sám na svoje nože. A mě takhle nikdy nenapadlo až teď. Možná, že je to dobrá obrana proti kopírování nožů. Prostě ten levnej nůž dostupný vyrobit sám, než aby ten kšeft měl někdo jiný. Třeba to tak je?